Nahrává to tedy. A, ano, dobrá. Tak ahoj, já jsem Kuba a toto je můj filmový autoportrét bez hudby, protože v tom zadání je napsáno, že to má být bez hudby. A tak, mám rád vlaky. Můj táta pracuje u Českých drah a já jsem na střední školu každý den dojížděl hodinu a půl, jakoby jednu cestu, takže 3 hodiny každý den jsem strávil ve vlaku a to mi poskytlo spoustu času vlastně jakoby sám pro sebe, spoustu času na přemýšlení, na vnímání světa. Ale no, myslel jsem si, že třeba vymyslím nějaký film po cestě, vždycky jsem dostal jenom nějaké nápady, ale nikdy jsem to nedotáhl. To až pak později. No a chci říct, že film pro mě znamená takové podobné okno, jak z toho vlaku, protože vidíme pohled na svět, vidíme svět, který teda není skutečný, ale to nám vlastně nevadí. A rozhodnutím vytvářet filmy se člověk dobrovolně stává aktivním účastníkem na dění, na životě a vůbec. Aspoň to si myslím.